Klíčové slovo. Odvaha věci pojmenovat. Hledání v souvislostech. Klíčové slovo na Rádiu 7. Jsou podobenství, jejichž význam je možná viditelný hned na první pohled, nebo i ta, která mají svůj výklad v textu Bible, ale pak jsou taková, která možná mohou až překvapit. Přijde mi, že to, kterému bude věnován dnešní rozhovor, je právě takové. Podobenství o soudci a neodbytné vdově bude stát v centru zájmu setkání Lucie Endlicherové s pastorem křesťanského společenství Mozaika v Hradci Králové Jakubem Limrem. Kubo, vítej, ahoj. Ahoj, krásný den všem. To podobenství, kterému se budeme věnovat, budeme číst z 18. kapitoly Lukášova evangelia. Tak já ho s dovolením nejprve zacituju, abychom věděli, kam směřujeme, jakého textu se držíme. Vypravoval jim, myšleno Ježíš, podobenství, aby ukázal, jak je třeba stále se modlit a neochabovat. V jednom městě byl soudce, který se Boha nebál a z lidí si nic nedělal. V tom městě byla i vdova, která k němu ustavičně chodila a žádala, zastaň se mě proti mému odpůrci. Ale on se k tomu dlouho neměl. Potom si však řekl, i když se Boha nebojím a z lidí si nic nedělám, dopomohu jí k právu, poněvadž mi nedává pokoj. Jinak mi sem stále bude chodit a nakonec mě umoří. A pán řekl, všimněte si, co praví ten nespravedlivý soudce. Což teprve Bůh? Nezjedná on právo svým vyvoleným, kteří k němu dnem i nocí volají, i když jim s pomocí prodlévá? Ujišťuji vás, že se jich brzo zastane. Ale nalezne syn člověka víru na zemi, až přijde. Tak to je podobenství, o kterém budeme společně mluvit. Mě by na úvod vlastně zajímalo, v jakém kontextu se nacházíme. Proč vůbec tohle podobenství Ježíš vypráví? Já jsem moc rád, že jsi přečetla i ten závěrečný verš o příchodu Ježíše Krista. Myslím si, že spousta lidí by ho vynechala, protože jim přijde, že do toho podobenství nezapadá. Ale když nalistujeme o kapitolu dříve, do Lukáše 17. kapitoly, tak vidíme, že tam Ježíš mluví o příchodu syna člověka, tedy o svém příchodu, a upozorňuje svoje nejbližší učedníky. Já předpokládám, že to bude ta dvanáctka těch nejbližších, že se znovu vrátí a jak to bude vypadat. A tak trochu jako v Hamburgru máme tohle podobenství zasazené do dvou zmínek o druhém příchodu syna člověka na konci 17. kapitoly Lukáše a potom přímo na konci tohodle podobenství. Tak to jsou souvislosti, ve kterých se ocitáme. Zároveň, pokud se nepletu, tak v té stejné kapitole je ještě jedno podobenství o modlitbě, protože je tam příběh o farizeovi a celníkovi. Přesně tak. Máme tady dvě podobenství o modlitbě a troufám si říct, že v obou těch podobenstvích vystupují antihrdinové a hrdinové. V tom podobenství, které si četla, je tím antihrdinou soudce a nečekaným hrdinou vdova. Nečekaným i proto, že je to žena, ale vlastně Ježíš to takhle ve svých podobenství dělá, že nás tam něčím zásadním překvapí. V tom dalším podobenství je antihrdinou ten nejzbožnější ze zbožných, farizeus, a hrdinou zase nečekaně někdo, o kom by si někdo řekl, že vlastně s Bohem nemá vůbec nic společného, že s Bohem nemůže mít žádný vztah a žádné spojení. Ježíš to rád dělá skrze podobenství, že obrací na ruby náš svět, náš pohled na Boha, na nás samotné. Když se vrátíme k tomu podobenství o soudci a neodbytné vdově, tak Ježíš ho uvádí slovy, vyprávěl ho proto, aby jim ukázal, že je třeba modlit se a neochabovat. Když pak čteme ten příběh, jaká je modlitba viděno optikou tohoto příběhu? Ono
Mně se líbí, že vlastně u tohle podobenství Ježíš hned, nebo respektive Lukáš, nám prozrazuje ty Ježíšovy motivy. Prozrazuje nám, co se skrývá za tím, že Ježíš vypráví tohle podobenství. A to ne vždycky na první pohled v podobenstvích je vidět. Někdy Ježíš to i sám říká, že vypráví podobenství, aby jim ne každý porozuměl. A tady nám Lukáš dává vhled do Ježíšova přemýšlení a do Ježíšova srdce. A jak jsi zmínila, je to povzbuzení k tomu, abychom se i my dneska, učedníci po letech, stále modlili a neochabovali. V originále bychom to taky mohli přeložit jako, abychom nestráceli naději, abychom to nevzdali, abychom to nezabalili. Možná proto, když ta modlitba není vyslyšena hned, když to trvá reakce z té boží strany, což mi taky vyplývá z kontextu tady toho příběhu, ale zkusil bych se na tuhle větičku stále se modlit, nestrácet naději, nevzdávat to, neochabovat. Zkusil bych se na to podívat i z toho pohledu, jestli nám tím Ježíš nechce říct, že když se budeme modlit, tak nám daleko méně hrozí, že ztratíme naději. A když to dává takhle do souvislosti, stále se modlete a neochabujte, jestli nám tím vlastně, tím, jak to dává vedle sebe, neříká, když se budete modlit, tak to způsobí, že neochabnete, že nestratíte svoje srdce, že nestratíte ten správný výhled na přítomnost a na budoucnost, protože modlitba nám pomáhá držet náš zrak na Bohu. A když se díváme tím božím směrem, tak to samozřejmě ovlivňuje i náš pohled na naše okolnosti, ať už v současnosti, nebo co si říkáme, co se bude třeba odehrávat zítra, nebo jak to celé dopadne. Já se musím přiznat, že v tom příběhu ty jsi říkal, že antihrdinou je soudce a hrdinou je žena. Mně i ta žena z nějakého úhlu pohledu přijde jako antihrdina. Ona musela být přece otravná. Ona pořád chodila za tím soudcem a něco po něm chtěla. A dopadlo to tak, že teda ten soudce si říkal, kašlu na všechny, ale raději jí vyhovím, protože než aby mě pořád chodila otravovat, už se jí chci zbavit. Tak si říkám, jestli v uvozovkách ten návod na modlitbu je otravujme Boha tak dlouho, až nás bude mít plné zuby a raději nás vyslyší, než abychom ho otravovali pořád dokola. To by se asi tak dalo říct, kdyby Ježíš udělal tu spojku, Bůh je jako ten soudce. Ale je mnoho podobenství, která nejsou toho typu boží království je jako, nebo Bůh je jako podobenství, možná bych je nazval paralelními. Tady to podobenství naopak využívá protikladu. Nesnaží se dávat Boha příliš do souvislosti s tím soudcem. Myslím, že Ježíš tady k tomu obrazu sahá mimo jiné proto, že my máme tendenci se někdy na Boha takhle dívat. Že když třeba nezareaguje hned, takže mu přisuzujeme nějaké tvrdé nebo nespravedlivé motivy, anebo, což mi u toho soudce tak nějak vykukuje na první dobrou, že on se o tu vdovu nechtěl zajímat vůbec. On s ní nechtěl mít vůbec nic společného. A kolikrát nás něco podobného napadne? Chce se o nás Bůh vůbec starat? Chce s námi mít Bůh něco společného? V tom vyvrcholení toho podobenství Ježíš říká něco ve smyslu, což teprve Bůh, závodce, který je vlastně úplně jiný než ten soudce, a když dokonce ten zlý soudce dokázal něco takového udělat, tak Bůh, který je ne milionkrát, ale nekonečně krát lepší, neudělá něco nekonečně krát lepšího. Ti
posluchači, kteří četli Bibli mnohokrát a kteří mají nějakou větší biblickou znalost, tak si můžou vybavit Ježíšovo povídání, které pro nás zaznamenal Lukáš. My ho známe z Lukáše z 11. kapitoly, které je taky o modlitbě. A tam je zase ten kontrast mezi pozemskými otci a nebeským otcem. A na konci tady toho Ježíšova vyprávění a pouzbuzení k modlitbě a k tomu očekávat od Boha dobré věci, když se modlím, tak taky říká, teď i ti zlí pozemští otcové dokážou svým dětem dávat dobré dary, tak což teprve Bůh. Slyšíme tady úplně stejný tón a skoro stejná slova. Klíčové slovo. Odvaha věci pojmenovat. Podobenství o soudci a vdově je tématem rozhovoru Lucie Endlicherové s Jakubem Limrem. Ta vdova přichází k tomu soudci a prosí ho, aby se jí zastal proti jejímu odpůrci. Vdovy byly nějakým způsobem ve Starém zákoně v Izraeli přece chráněny. Bůh k tomu vyzývá, vždycky říká, že zastávat se vdova sirotku je něco, co se Bohu líbí. Zároveň byly nějakým způsobem na okraji společnosti. Tak co vlastně u toho soudce ta vdova hledala? Jaký obraz v tom můžeme vidět? Když už jsem zmiňoval, že z té ženy je hrdinka, tak navzdory tomu, že sirotci a vdovy byly hájenou třídou v Izraeli, tak stejně tady Ježíš jakoby staví na hlavu nějaký řád, na který v té době byli zvyklí. Protože to, aby žena šla k soudu, to bylo něco naprosto nemyslitelného. Soudní pře, návštěvy u soudního dvora, nějaké interpelace, apelace, to všechno bylo čistě doménou mužů. Možná tady můžeme říct, že máme vhled do rodinné situace i té vdovy, protože kdyby měla třeba bratra nebo kdyby měla staršího syna, s velkou pravděpodobností hraničící s jistotou by za tím soudcem šel on žádat ve prospěch té dámské části svojí rodiny. A to, že ta žena do toho jde, to je prostě hrdinská věc, protože ona nemá tu mentalitu, je to něco nepatřičného. A tady jsme zase u toho, co jsem zmiňoval před chvílí, ten náš lidský pocit nepatřičnosti, když přicházíme vědomně do Boží přítomnosti skrze modlitbu, já si myslím, že je v pořádku mít určitý pocit nehodnosti. Protože Bůh je velký a my ne. Zároveň, kdo se modlí, by měl do toho jít s vírou, že Boha to zajímá, Bůh to nejenom chce slyšet, Bůh s tím chce něco dělat, Bůh s tím chce nějak pracovat, ale že v první řadě Bohu jde o mě jako o člověka ještě víc než o to, co mu říkám. A tohle vidím zatím, jak to Ježíš vypráví, tak vidím právě tohle obrovské povzbuzení. Někdo, kdo z hlediska společnosti dělá něco nepatřičného a sám jako osoba je nepatřičný v očích toho soudce, tak u Boha a v Božím království to funguje úplně jinak. A pokud Ježíš celé tohle podobenství vypráví jako povzbuzení, nejenom modlete se, ale modlete se stále, jako by Ježíš říkal, já si myslím, že chce naladit chuťové pohárky našeho srdce na modlitbu. Jakoby tím Ježíš říkal, vyměňte všechna taková ta musím se modlit, měl bych se modlit, že on to vypráví, abychom se mnohem víc chtěli modlit. A když nám potom postaví před oči tu vdovu a řekne nám, Bůh se na nás dívá neskonale jinak, než se díval ten soudce na tu vdovu. A tím, co dělá ta vdova, vy se můžete na sebe začít dívat jinak, když přicházíte do Boží přítomnosti, tak nevím jak ty, ale já mám větší chuť se modlit a ten pocit té určité nepatřičnosti, byť pořád chci, abych měl před Boží tváří bázeň, tak ten určitý pocit nepatřičnosti se hodně snižuje. Víme tedy, koho zastupuje ta vdova, koho zastupuje ten soudce. Vdova je každý z nás. Kdo je soudce?
V tehdejším starověkém Izraeli fungovalo několik typů soudů, tak možná na začátek jenom takový kratičký exkurs. Čtenáři Bible se určitě setkali s pojmem velerada nebo Sanhedrin a ten byl právě složený z více jak 70 izraelských židovských hodnostářů a to byli soudci a ty měli na starost celou izraelskou společnost. A potom byly místní soudní dvory, ty většinou měly kolem 23 soudních úředníků. A potom byli soudci dosazení tou římskou okupační mocí. A s velkou pravděpodobností právě tohle je ten typ soudce, protože tady je napsáno, že neměl bázeň před Bohem, že si nic nedělal z Boha, tudíž tam můžeme, si myslím, velmi dobře udělat tu zkratku k tomu, že to nebyl nijak věřící, tedy v tehdejší době židovský člověk, občan té společnosti, a že si nedělal nic ani z lidí. Měl evidentně pocit, že má všechny na háku, že má navrch, protože tam funguje ve jménu císaře. Co měly ale všechny ty složky, nebo ty, můžu to asi takhle říct, ty složky toho soudního systému tehdy společné, že byly velmi snadno zkorumpovatelné. Některé biblické české překlady nemají nadpisek tady u toho podobenství o soudci a vdově, ale podobenství o nespravedlivém soudci, o soudci, který to nedělá správně, a o soudci, který by nejspíš slyšel na nějaký tučný úplatek, ale ta vdova mu neměla vůbec co dát. Tak to byl exkurs do toho, jak fungovala ta společnost. Já si nejsem jistý, že by ten soudce měl zobrazovat někoho konkrétního. Myslím, že on právě má symbolizovat ten kontrast k božím vlastnostem, k boží spravedlnosti a k boží dobrotě, protože on byl nespravedlivý a nebyl ani dobrý. Co je ale zajímavé, a toho si všímají někteří komentátoři, kteří se na to zase snaží koukat trošku z jiného úhlu na tohle podobenství, že ten soudce vlastně se dopustí skutku milosrdenství. I když to dělá hlavně proto, aby měl klid, tak ale on poruší svoje předsevzetí. Možná bychom mohli říct, jde tak trochu proti svým vlastním pravidlům. A v tom je jakýkoliv projev milosti skandální, protože my očekáváme nějaký systém, očekáváme nějaká pravidla. Na Bohu je fantastické, že on tohle nikdy neudělal, protože Bůh ze své podstaty, aby pořád zůstal spravedlivý, tak nemůže ta pravidla porušit. Boží milost je skandální, ale v tom, jakým způsobem Bůh tu spravedlnost naplňuje. A to dělá skrze Kristův kříž na Golgotě, to dělá skrze to, že svého vlastního syna posílá, aby zaplatil za ten rozsudek, ke kterému je odsouzený úplně každý člověk pro svůj vlastní hřích. A takhle se děje ta milost v božím příběhu. Ale zaznívá milost a milosrdenství i tady v tom našem dnešním podobenství. Už jsme si říkali, že tohle podobenství Ježíš vyprávěl proto, aby bylo vidět, že je třeba stále se modlit a neochabovat. Ale potom tam je taky ta věta, kterou ty si vypíchl už na úvod, ta závěrečná, ta Ježíšova slova o tom, což teprv Bůh se zastane těch, kdo k němu volají ve dne i v noci. Tak zase, jaký obraz modlitby to ukazuje? Že máme ve dne v noci se modlit? To jde? Určitě to jde, protože modlitba má různé podoby. Já čím dál tím víc objevuji ve svém křesťanském životě jiné spirituality, křesťanské samozřejmě, ale byť dlouhou dobu vyrůstám v evangelikálně charismatickém prostředí, tak mě baví číst si klasiky, jako je bratr Vavřinec a jeho praktikování boží přítomnosti. A to je třeba jedna z věcí. Já si myslím, že on se v tomhle, byť by se podle mě sám tomu bránil, stal expertem na neustálou modlitbu.
ale on k ní často nepotřeboval slova. V jeho případě to bylo, že se naučil svoji duši připomínat, že Bůh je s ním právě teď a tady, a ať už jako kuchař připravoval palačinky, to je takový můj oblíbený obraz a příběh, který je v souvislosti s ním zmiňovaný, a nebo dělal něco, co bychom vyloženě označili jako za duchovní věc, ale on, podobně podle mě jako Bible, nerozlišuje mezi duchovním a neduchovním v našem přistupování k Bohu. Takže neustálá modlitba je to, že si uvědomuju, a někdy je to jenom takový záblesk, že Bůh je se mnou a to je úžasný, a já můžu být s ním, a někdy právě do toho vstoupím aktivně, že Bohu poděkuju, třeba jenom za to, že jsem si to teď uvědomil. Já mám takovýhle záblesky, protože se moc rád modlím, když třeba chodím běhat. A já jsem si uvědomil, že ve mně takový jako velkým spouštěčem vděčnosti vůči Bohu je vůně čistě vypraného prádla. A to zní úplně jako opravdu neduchovně, ale já když třeba běžím Hradcem Králové a je brzy ráno, je třeba 5., 6. hodina ranní, a někdo krátce předtím vyndal prádlo z pračky a pověsil ho na balkon, a já teď zachytím, když běžím kolem, tu vůni, tak nevím proč, ve mně to okamžitě vyvolá myšlenku a pocit, jak báječný život mám. A okamžitě začnu Bohu děkovat. Ať už zrovna třeba jsem se za někoho nebo za něco přimlouval v té modlitbě, tak tenhle vjem prostě, já to mám s tím takhle spojené. Ty jsi taky ptala na to, jaký obraz tohle podobenství nebo jakým způsobem to ukazuje na modlitbu. A myslím si, že jako moc důležitou myšlenkou tady toho podobenství je vytrvalost, stále se modlit a neochabovat, a tady ruku v ruce s trpělivostí, protože s modlitbou je často spojené čekání. Ale když je to právě na modlitbách, tak to není utrpné čekání, ale je to aktivní čekání, a zase jsem s Bohem. Pak je tam ještě ta závěrečná věta. Nalezne syn člověka na zemi víru, až přijde. Je to nejenom tedy ta trpělivost a vytrvalost, ale ještě i víra, co dělají v uvozovkách správnou modlitbu. Ještě více v uvozovkách správnou modlitbou? Tohle je pro mě možná taková trošku vachrlatá půda. Víra tam určitě musí být, protože v 11. kapitole novozákonní knihy Židům čteme, že kdo přichází k Bohu, tak musí přicházet s vírou. S vírou, že Bůh je tam ale napsáno. Ne s vírou, že Bůh musí zodpovědět každou naši modlitbu, prosbu, přímluvu přesně tak, jak my si představujeme. Takže pro mě jakákoliv modlitba je v první řadě pozváním právě do Boží přítomnosti a hleděním na Boha. S tímhle já mám spojenou tu víru, a myslím, že když Ježíš mluví o té víře na konci, tak zase ten kontext je ten jeho druhý příchod. Najde Ježíš tu víru, jako čekali jsme, že přijdeš, a hurá, je to tady, skočíme ti kolem krku a konečně jsme spolu nebo zase spolu, ale tak, jak jsme to ještě pořádně nikdy nezažili. A nebo podobně jako když Ježíš přišel poprvé o prvních Vánocích, spousta lidí si vůbec nevšimne, že Mesiáš dorazil, a přitom si ho nevšimli ani lidi, kteří se chodili do chrámu modlit. V chrámu ho zaznamenal Simeon a Anna. A stovky lidí vůbec si nevšimli, že Ježíš, Mesiáš přichází, byť v podobě několika denního miminka. A myslím, že na tohle Ježíš upozorňuje, víra nám pomůže ho nepřehlédnout, ať už do našeho života přichází v jakékoliv podobě dneska,
v roce 2024, anebo až jednou přijde. A on říká, že to bude brzy, takže určitě je to za rohem. Už 2000 let je to za rohem. Je to tak. Klíčové slovo. Hledání v souvislostech. Podobenství o soudci a vdově je tématem rozhovoru Lucie Endlicherové s Jakubem Limrem. Mně to nedá. Tohle byl jeden z důvodů, proč jsem chtěla, abychom mluvili o tomhle podobenství. Pořád se kolem toho točíme. Kolem toho, že tohle podobenství zve k vytrvalé modlitbě s důvěrou. Říkává se, že těžké věci člověka vedou k hlubší modlitbě, k takovému většímu přimknutí k Bohu. Zajímalo by mě, Kubo, jestli máš podobnou zkušenost. Nedávno jsem slyšel od Pita Grega, a tím si dovolím začít, než přejdu k té své osobní zkušenosti, v rámci jednoho rozhovoru takový moc hezký příměr. A když jsem to slyšel, tak jsem si hned na tebe vzpomněl, protože vím, že to je nejenom oblíbenec nás obou, ale přímo náš miláček. Ne všichni posluchači ho musí znát, tak jenom připomenu, že napsal tak úžasné knížky, jako Když Bůh mlčí, nebo Průvodce modlitbou, jak se modlit, a Průvodcem naslouchání Božímu hlasu, jak slyšet Boha. Jsem moc rád a vděčný návratu domů nakladatelství, že tyhle knížky vyšly v češtině. A on, když přemýšlel o vytrvalosti na modlitbě a jak někdy to vypadá bezútěšně, tak připomněl, co říkal Frank Laubach, americký misionář, dokonce jediný misionář, který se dostal na poštovní známky v Americe. A on tu vytrvalost na modlitbách a s tím někdy spojenou frustraci z čekání připodobnil házení kamenů do bažiny. Hodíš tam kámen, zavře se nad ním ta bahnitá voda a člověk má pocit, že se nic nestane. Ale když člověk nepřestane tam ty kameny házet, tak jednoho dne přijde okamžik, kdy ten poslední kámen vykoukne na hladinu, stojí na těch všech, který už jsme tam předtím naházeli, a my tu bažinu můžeme přejít suchou nohou a dostat se na ten druhý břeh, tam, kde nás Bůh chce mít. Ale připravoval si nás na to tady tím způsobem. A mně se to moc dotklo v tom, že myslím na některé modlitby, které mi přesně tady ty kameny připomínají. A těším se na to, až uvidím, že ten poslední kámen vyčouhne nad hladinu, protože se už třeba několik let modlíme za nějaké zdravotní problémy u nás v rodině. Moje žena má problémy s příjmem potravy, ne ve smyslu bulimie, anorexie, ale má reflux, někdy má tak popálený jícen, že to je jak od kyseliny a špatně se jí. Musela tomu přizpůsobit stravu, na nějakou dobu úplně některé věci vynechat, jako třeba kávu a tak dále. Někdy je to lepší, někdy se to zase zhorší a my se za to modlíme skoro každý den. My se spolu modlíme každý den a skoro každý den se modlíme za tohle. A někdy mě i během té modlitby napadne, jako jak dlouho ještě, Bože, jak dlouho se mám za tohle modlit. A to není zas tak velká věc ve smyslu toho, že to přináší určité nepohodlí, někdy to moji ženu bolí a to mi samozřejmě není jedno, ale mnohem víc třeba myslím na našeho autistického syna, 16-letého Davida, který se s některýma věcma v životě musí prát a trvá to opravdu dlouho. Ale zároveň třeba v rámci toho jeho příběhu máme úžasné svědectví o Boží dobrotě, o Božím uzdravení. Někteří posluchači už ho možná ode mě slyšeli, ale náš David, když mu byly 3-4 roky, tak jsme
zažívali s ním to, jak má obrovský strach z vody v podobě sprchy, deště, sněhu. Bylo v podstatě nemožné mu umýt vlasy pořádně, protože měl takový hysterický záchvat, on se bál, že na něj lijeme kyselinu, nebo když právě vyšel ze dveří domů a začalo pršet, tak v panice utíkal zpátky domů. Dětská psychiatrička tenkrát nám nabízela léky, říkala, já vám napíšu medikaci, vy ho vždycky utlumíte, jinými slovy, prostě ho vypnete, umyjete mu tu hlavu skoro jako pod narkózou a potom on se zase po několika hodinách probere a bude to fungovat. A my jsme to odmítli a ona ví, že jsme věřící a my jsme říkali, my ho budeme objímat, budeme se za něj modlit, budeme v tom s ním, ale nechceme kvůli takovýhle věci ho v podstatě zdrogovat. A modlili jsme se za tenhle konkrétní problém roky, až jednoho dne se náš David vrátil z mistrovství republiky plavání handicapovaných sportovců a přivezl stříbrnou medaili a je vicemistr republiky, protože Bůh se ho dotknul svojí uzdravující mocí natolik, že začal chodit do kroužku plavání a stal se v tom hodně dobrý. Já to všechno slyším, ale nedá mi to. Už když jsi vyprávěl ten příběh o házení kamenů do močálu, tak jsem si říkala, a tak si někdy připadám. Víš, takže pořád něco hážu a nic se neděje. Já vlastně vždycky znovu, když se k tomu příběhu té vdovy a soudce vracím, nechápu, kde brala ta vdova tu trpělivost na to pořád tam chodit ve chvíli, kdy neviděla žádný výsledek. Vlastně nevím, na co se ptám. Jo, vím, na co se ptám. Ptám se na to, jak podpořit vytrvalost. Na to se ptám. Mnohem snadněji by se mi odpovídalo, kdybychom se bavili o nějakých třeba konkrétních věcech, nejenom o vytrvalosti jako takové, ale třeba by mohlo pomoct, kdybychom naše myšlení zkusili zase nasměrovat možná směrem, na který nejsme tak zvyklí a podívat se na to, že čekání a to, že nedostaneme ty věci hned, instantně, což je pro nás v dnešní době hodně náročné. Já myslím, že třeba před 100, možná dokonce před 50 lety by lidi nenapadalo tolik otázek, jako napadají nás dneska, čistě proto, že žili v úplně jiných okolnostech a byli v určitém slova smyslu asi odolnější a ne tak nárokující si. A tím se nechci dotknout ani tvého, ani nikoho jiného nějakého citlivého místa, protože vím, že jsou opravdu někdy hodně těžké zápasy a dát na to nějakou obecnou nálepku nebo radu, toho jsem dalek a to dělat nechci. Ale když jsem mluvil o tom nasměrování pohledu, co je za tím, že ne vždycky dostaneme ty věci hned, kromě toho, že někdy skutečně se můžeme modlit za něco, co je mimo a těžko se nám to přiznává, těžko se nám to připouští, tak že ta čekárna, to období čekání je taková zkouška ohněm, která má ale za cíl, aby to zlato, které je v nás, bylo mnohem ryzejší. A ta zkouška může mít několik takových oblastí. A když jsem přemýšlel o našem dnešním setkání, tak jsem si tady napsal 3 shodou okolností. A jednak zkouška mých tužeb. Že když se modlím za nějaké věci a nepřichází naplnění té modlitby, tak si myslím, že mnohem víc mě to vede k přemýšlení, co opravdu chci, po čem opravdu toužím. A tohle podle mě musela mít ta vdova, aby neustále chodila za tím soudcem, tak ona věděla, co chce. Dělala se jí nějaká nespravedlnost, byl tam nějaký nepřítel a její touhou bylo, aby se to napravilo, aby se to narovnalo.
A možná taky musela projít nějakým přehodnocováním a říct si, no tak když on ten soudce nereaguje, chci to opravdu správně. A pak si řekla, ale jo, a šla tam zase další den, a šla tam zase další den. Takže to neznamená, že automaticky si uvědomím, že ta moje touha je špatná, ale můžu dojít právě naopak k utvrzení tomu, že to, co po Bohu chci a s čím za ním přicházím, je správně. A o to víc musím vytrvat, protože to může něco zásadního změnit. Třeba v životě někoho druhého nebo v mém vlastním. To další je zkouška mojí zralosti. Když něco nedostane hned tříleté dítě, tak spousta z nás ví, jak na to tříleté dítě reaguje. No, musím přiznat, že někdy já jako 45-letý chlap začnu dupat nožičkama, byť to není vidět na první pohled, protože dupu vevnitř a vyčítám Bohu, že bych to chtěl hned. Ale řekněme si to upřímně, když se dítě třeba na výletě ptá, už tam budem, přiblíží ho tahle větička nebo zkrátí ta větička ten čas. No ne, někdy je to vymrzování, někdy je to ta otrava a u malých dětí to dokážeme pochopit a tolerujeme to, ale u dospěláka, když se něco takového děje, tak si říkáme, ten ještě není skutečně dospělý. Takže nejenom, že to je zkouška mojí zralosti, zkouška mojí dospělosti, ale může to k té mojí dospělosti přispět. Já si ale vzpomínám pár dní před svatbou, my jsme se brali v sobotu, já si dodneška pamatuju, že to bylo úterý, kdy mě přepadly takové obrovské pochybnosti, jestli se má opravdu oženit. Ne kvůli tomu, jestli Karolínka je ta pravá, ale že když se ožením, tak najednou já budu ten muž, ten manžel, ten táta v té rodině a už to nebude tak, že když půjdu na úřad něco vyřizovat, že můj tatínek tam půjde se mnou, ale já to budu muset udělat. Najednou mě přepadl ten obrovský strach ze zodpovědnosti. A proto mi možná někdy to slovo dospělost a zralost tolik nemusíme, protože máme pocit, že pak budeme mnohem muset víc stát na vlastních nohou, ale zase na Bohu a Božím království je fantastický, že ten rozměr toho Božího dítěte v nás pořád zůstává a i když nás Bůh staví na vlastní nohy, tak to neznamená, že nás opustí, že nás nechá na holičkách. Někdy, možná jako mě, když táta učil jezdit na kole, pustí tu sedačku a bude dva kroky za náma, ale bude celou dobu, stejně tak jako můj táta, připravený nás doběhnout a chytit nás, protože rozhodně nechce, abychom si rozbili hlavu o pouliční osvětlení. Zároveň, když někdy dopustí nějakou odřeninku a modřinku, tak jako se to stalo mně, tak mě nikdy nenapadlo tátovi říct, že mě zranil, protože on mě potom objal a já jsem věděl, přesně jsem věděl ten motiv jeho srdce, proč dopustil, aby mě to na tom kole vykolejilo. Bez toho bych se ale na tom kole nikdy nenaučil jezdit. A v 45, a zvlášť jako Hradečák, tyjo, kdybych neuměl jezdit na kole, a to by byla katastrofa. Ale možná ještě zmíním, totiž jsem říkal tři zkoušky, protože ta poslední mi přijde úplně nejdůležitější. A to je zkouška mých priorit. O co mi skutečně jde, na čem v mém životě úplně nejvíc záleží. Pokud si vybavíme takovéto Ježíšovo známé, hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost, zase tady máme to slovo spravedlnost, a to vše ostatní vám bude přidáno a z kontextu víme, že to vše ostatní, on říká, nebojte se, že nebudete mít co jíst, nebojte se, že nebudete mít co pít, nebojte se, že si nebudete mít co obléknout. Tak to je to všechno ostatní. Ale říká, ale jde vám v životě o to, aby Bůh byl v centru a aby on byl tím nejvíc v každé oblasti vašeho života. Já mám pocit a přiznávám, mám to i někdy u sebe, že nejdřív hledám všechno to ostatní, jak se postarat o to, abych měl co jíst, pít a tak dále. A když mi zbyde kapacita, tak v tom volném čase je tam to Boží království. Ale Ježíš říká, že to je úplně naopak. A v souvislosti s modlitbou si vybavuju, co píše Larry Crabb ve své knížce o modlitbě k Otci.
On tam provází čtenáře takovou zajímavou cestou a na konci říká, kdyby za tebou přišel Bůh a řekl ti, já ti dám všechno to, za co se modlíš, úplně všechno, pod jednou podmínkou, že já odstoupím z tvého života a přestanu s tebou mluvit. Přestanu s tebou být. Vyčinžoval bys to, vyměnil bys to. A myslím, že i tohle podobenství o modlitbě a o tom, že tam jde o to čekání, nás může vést k téhle myšlence právě, kde jsou moje priority. Pokud nedostávám to, co chci, ale stále se modlím, k čemu nás Ježíš vede skrze tohle podobenství, jsem celou dobu s Bohem. Není to to úplně nejvíc, co mi ta modlitba dává? Není to mnohem víc, než všechny vyslyšené modlitby, protože mě to celou dobu, to moje téma, se kterým za Bohem přicházím, vede do jeho přítomnosti a vede mě k tomu, abych se mu díval do očí. Záznam pořadu Klíčové slovo hledejte na všech podcastových platformách. Podobenství o soudci a vdově je tématem rozhovoru Lucie Endlicherové s Jakubem Limrem. A co když se stane, že se člověk tak dlouho modlí, nic se neděje a on se modlit přestane? Víš, co když tam ta skepse, ta bolest, ta beznaděj zvítězí nad tou vytrvalostí a trpělivostí, o které tady celou dobu mluvíme? Já myslím, že i s tímhle Bůh počítá, že se nám to může stát, protože možná takovéhle momenty vidíme v žalmech. Jsem si nedávno všimnul, že spousta žalmů, spousta tady těch zapsaných modliteb v Bibli má tvar písmene U. Člověk, když začínáme psát to písmenko U, tak přichází za Bohem a přináší mu to, co se mu děje a to, jak by to chtěl změnit a co by Bůh měl udělat. A je tam spousta zoufalství, že se dostaneme do nějakého údolí, je dole ta mistička. V lepším případě se z té mističky stane mistička našeho srdce a my tam nabereme v té boží přítomnosti. A když potom zase jdeme tím účkem nahoru, protože spousta žalmů vlastně je v té fázi. Mám pocit, že se dlouho nic neděje a Bože, proč se dlouho nic neděje a Bože, jak dlouho ještě. Spousta výčitek, spousta takového toho, nerozumím tomu, Bože. A pak najednou takový zlom a šup tím účkem nahoru v tom smyslu, ale já stejně, vyznává ten žalmista. Já stejně budu čekat na Boha, já stejně se budu dál modlit, já si budu stavět Hospodina před oči. Vím, že trošku utíkám z té tvojí otázky, ale já se tam dostanu. Já tady totiž mluvím o té naději, že častokrát nám dojde, že jako nemáme lepší alternativu, než pokračovat v té modlitbě právě proto, že nás to spojí s Božím srdcem. A kde jinde řešit svůj život a svoje srdce, svoji duši, než právě v Boží přítomnosti. Když se ale přece jenom stane, že se modlit přestaneme, že přestaneme úplně chodit za Bohem, tak já mám prostě naději v tom, že nás Bůh v tom nenechá, že On na nás bude volat, mávat, dotýkat se nás. A často to dělá skrze druhé lidi. V tomhle si myslím, že má nezastupitelnou roli společenství. Že když se člověk přestane modlit a nějakým způsobem se izoluje od Boha, tak bych doporučoval, ať se neizoluje od svých přátel, ať se neizoluje od společenství církve. A myslím si, že zdravá církev unese i člověka, který řekne, já teď na to nemám, ale právě ho zastoupí s tím štítem víry a postaví se kolem něj ty spolubojovníci ve zbrani. A i oni mu můžou ukázat tím, jak se chovají, že Bůh to nezabalil, že Bůh není daleko
a restartuje se ta naděje nějakým způsobem, byť to někdy může trvat roky, to připouštím. Mně teď přišla na mysl hodně vtipná věc. My tady celou dobu mluvíme o modlitbě a bereme to jako fakt. My dva víme, o čem mluvíme, ale neměli jsme vlastně někde hned na začátku říct, o čem to mluvíme. Tak proč to neříct nakonec? Když to celou dobu mluvíme o modlitbě, jako o nějakém kontaktu s Bohem, tak můžeš se pokusit definovat, co je pro tebe modlitba, abychom tady neměli nějaké slovo, které vlastně nebylo vůbec vymezeno. Já musím říct, že teď v těch posledních minutách mi něco podobného blesklo hlavou, a to proto, že takovou nejčastější definicí modlitby je, že modlitba je rozhovor s Bohem. A já už jsem předtím naznačil, že abychom se modlili, ne vždycky musíme mluvit, takže to slovo rozhovor může být takové trošku limitující. Proto já mnohem raději používám, že to je spojení s Bohem. A ta může mít podobu, že o Bohu přemýšlím, že na Boha myslím. Myslím, že takovým jako moc hezkým spojením s Bohem, které já neustále objevuji, je modlitbu Bohu napsat. Vzít kus papíru a vzít si tušku a napsat Bohu, co se zrovna teď odehrává v mém srdci. Protože když mluvíme o spojení s Bohem, a předtím jsem řekl tu tradiční definici rozhovor s Bohem, tak mi přijde, že spousta lidí mluví na Boha místo, aby mluvila s Bohem. Že máme tendenci za Bohem přijít, nějakým způsobem vyklopit to, co bychom po něm chtěli. V horším případě, že mu předáme takový jako nákupní seznam, jako když si objednáváme nákup u rohlíku na Itesco nebo v podobných záležitostech, nebo u toho ukřičeného mimozemšťana. Prostě pošleme tam ten svůj seznam přání a čekáme, že se to v patřičném boxu objeví v patřičnou hodinu. Někdy prostě Bohu vyklopíme v tom lepším případě svoje pocity a další věci a pak si zase jako odběhneme po svým, aniž bychom dovolili Bohu, aby na to jakýmkoliv způsobem zareagoval. A právě k takovému nějakému zastavení si myslím, že pomůže, když čas od času tu modlitbu napíšeme, protože se prodlouží i ta doba toho našeho spojení s Bohem. Něco napsat trvá déle, než jenom něco ze sebe vyklopit a rychle říct. A když to dopíšu, tak můžu jenom zavřít oči, zůstat tam, kde zrovna jsem a říct Bohu, já opravdu chci slyšet, co ty na to. A je mi Bože jedno, jestli to uslyším na úrovni svých pocitů, na úrovni svých myšlenek, nebo až otevřu oči, protože teď sedím v kavárně, tak mi pošleš nějaký svůj vzkaz skrze servírku, která mi přijde uklidit špinavý nádobí. Mně je to jedno, jak to uděláš, ale já ti teď otvírám svoje srdce, protože chci vidět a nepřehlídnout tvoji reakci. Křesťané říkají na závěr modlitby amen, což znamená staň se. Mám potřebu teď říct amen a moc bych si přála, aby všechno, o čem jsme do téhle chvíli mluvili, se nějakým způsobem naplnilo na těch, kdo nás poslouchali. Moc děkuji, Kubo, za tenhle čas, za to, že jsme spolu se setkali nejenom nad podobenstvím o soudci a vdově, ale i nad tématem modlitby jako takovým. Díky. Já taky moc děkuji za ten společný čas a mám naději, že to pomůže nám mnohem líp Ježíše vidět, vnímat, slyšet. Podívat se na tu modlitbu taky trošku z té druhé strany. Hostem Lucie Endlicherové dnes byl pastor křesťanského společenství Mozaika v Hradci Králové Jakub Limr. Díky, že jste byli s námi. Naslyšenou.